Tak já vás zdravím takhle při pondělku. Já skládám teďka Maria Elend zboží z Itálie. Pak mám ještě 3 palety do Pohořelic. No a uvidíme. Hnus, počasí, fučí, prší. Hrozné. No, trvá to tady trošku díl, protože on to vyhazuje a jeřábem to dávají nahoru na terasu. Takže musí teďka začalo trošku víc pršet, tak to tam musí nasázet, ať to zbytečně nemokne. Tak trošku bez zdržení tady. No, já mám složeno a valím teďka na Pohořelice a pak zřejmě vypadá to, že bude Francie. Ale to vy už vlastně budete vědět hned na začátku. Tady se trošku, nevím, jestli tady to není vidět, ale tady se trošku Dunaj rozlil, tak jako všude. Že tak já mám při pondělku skoro padla, já teďka jedu tady v Brně ve Scanii naložit motor. Ten budu zítra vykládat v Praze a pak si v Praze naložím do Francie. Takže Francie, hurá. Jo, to zase bude další rok stavba tady. Tak jo. No, už to mají zdemolované. Chlapci, vrtáme, jedem, nezahálíme. Frčíme. Volvo musí odvážet motor ze Scanie. To jsou mi věci. Ne, nevím, co je to, nějaká jedna paleta, prej motor, nebo já nevím, má to tunu. To by tak mohlo být. Koně tady bude kolonka zpátky. Co to nedá někam v oběd? No to ti nepomůže, chlapče, když to budeš mačkat pořád dokola. To Brno rozkopali teda. Kde se dá? Mě by zajímalo, kdo to plánuje, tady ty práce. A jsme ve Scanii. Ale nevím, kde to bude. To by mě zajímalo. Tady někde zahodím. Sláva a jsme tu, úsměv na tým dartu. Tak, máme naložený motorek. Pěkné heblo.
jedeme domů. Až vyjedu tady má. A teď doleva. Teď doleva. Tak a teď vypadněte z auta. Dobrý, vyšlo to. A letíme domů. Kurňa do Trans. Rozflákal Scaniu. Pěkně. Tady mají dobrý parking. Tak nic, uvidíme se zítra asi. Dobré ránko, úterní. Tak já jsem v Praze, teďka jedu vyložit ten motor do Scanie a pak naložit do Francie. Do Nordberry bude hoppy. Za 300 metrů to zatoč doprava. Za 300 metrů doprava. Kde? Tady. Tuna. Máme Scaniu. No, je to tady takový malý kocůr. A je to zabalené ve strečce, tak je to houby vidět. Konečně jsme u Saarbrückenu. Teďka tento vlastně za úterý a za dnešek přejet Německo, to bylo nad lidské síly. Včera kolona v Praze, tak tam je to samozřejmě na té opravě tam. No a potom za Norimberkem, tam jsem strávil hodinu v koloně a pak už jsem to vzdál a jel jsem na parkoviště, protože přede mnou asi 50 kiláků byla další kolona a ta byla ještě na delší dobu, tak říkám, to nemá smysl, jak jsem to vzdál. Prostě neskutečné Německo, no. Co k tomu dodat, lepší to nebude. Za chvíli budeme na francouzských hranicích, tak chvála Pánu Bohu. Doufám, že tam bude všechno v cajku. - 1200 metrů Francie. Sláva. Konečně jsme se dočkali. No, tady povalím taky po dálnici a pak budu sjíždět na N-kovou Route Nationale a hotovo. Pojedeme nad Paříží, přehodíme tady zemi. Ona se mi přehazuje sama, ale já to musím potvrdit, protože ono se mi to nezapíše na kartu, protože karta není jak SIK. Nové generace. Tady to překopneme.
No tak, šup šup. Já si stoupnu, aby každý projel a tady to prostě zastaví, tak jak se jim chce, no, Litva, no, tak co chcete. Tak a Pomežilina. Jeden, druhý. Jedem. Ty taky nehneš do druhého pruhu. Polák, no. Ukrajina. Ti mají na háku. Prostě nemůže to dát do levého. Příště si radši zastavím tady napravo. Ze kontrole. To je, že s tím nedají pokoj. Otravovat. Si strčejí celý Schengen někam. Tak a valíme. Dneska máme čtvrtek, dneska bude nakládací den. Já se jenom modlím, aby mě v tom Renaultu vyložili co nejdřív a nenechali mě tam vyhnít. Protože známe automobilky, že jo, kdo vozí automotiv, tak moc dobře ví. Sice mám časové okno, ale tak na to se kolikrát nehraje. No a pak pojedeme dál k Atlantiku, tam naložíme. Minule mě tam nechali 2 hodiny čekat před firmou, 1,5 hodiny na firmě, tak teď bych měl mít časové okno mezi 15. a 16. tak jsem zvědav. Ale zase záleží na tom, jestli mě složí včas, anebo nesloží. Přejezd je tam asi 80 km, jo, hodina asi, ale tak jsem zvědav. Já jsem teďka akorát dělal ještě pauzu, udělal jsem si snídani, protože já bez snídaně ani ránu.
se mně stane tak jednou za půl roku, že prostě nemám čas se nasnídat, ale jinak vždycky se snažím prostě, aby snídaně byla, takže proběhl čajíček, salámek, sýr, chleba s máslem, rajčátko. A teď se spokojeně může valit. Jak to máte vy, co jezdíte? Nasnídáte se nebo na to kašlete? Snídáte až za jízdy. Co? Napište to do komentářů. Já vám řeknu, že tady tahle ta malá vesnička, co to tady toto je, tak je víc uklizená než město v Itálii. Tady je mnohem větší pořádek. Červená, červená. No, v Renaultu se asi nedostaneme, tam asi bude zákaz natáčení, si myslím. Tam asi nic nenatočím. No, ale uvidíme. Pokud tam nebude cedula vyloženě zákaz, tak jenomže tam stejně prostě vyložit a hotovo. No. Nevíc mě štve, že to budu muset asi vykládat bokem. No. Překvapili by mě příjemně, kdyby vykládka byla přes rampu. No. To by bylo super, protože nakládku vím, že mám přes rampu, mám jenom jednu nakládku, to už jsem říkal, celonáklad, takže super, no. Zase je tady moucha v autě. Už jsem 2 zabil. Carrefour kontakt. Carrefouru se nedostanu. A já jsem byl v obchodě včera. Tady je U-Express a tady bych se mohl zastavit potom cestou zpátky. Tady se dá zaparkovat, to je dobrý. Já vám musím zavřít okno. Je káčko, takže za káčko, dozadu a vypadá to, že budu skládat přes rampu. Byla přepočtená trasa, ta 80 metrů doleva. Tam ne. Tady. To je věc tady v těch areálech. Batimentka nechci. No úplně až na konec. A divím se, já jsem měl časové okno na 12. a čekal jsem asi 4 minuty, než se rozsvítilo na ceduli moje SPZ-ka. Takže zatím
Pohoda. To je M-ko tady, kde je M-ko? K. Kurňa. Jo, M-ko, Ječko. Ječko je tady. Za 100 metrů to zatoč doprava a hned medle doleva. Liška, tady si nemůžeš dělat, co chceš. Tady musíš poslouchat závodní řád. Ale tady je výjezd, no. Ale tady má asi já nepojedu. A to je asi výjezd jenom na parkoviště. Ječko, Ičko. Já jedu na za 70 metrů doprava a hned medle doprava. Cčko ALN. Tamhle je. Kuňa, tady je převodovek. Či je na to motory. No, asi všechno špatné, bloky motorů. Přepočtená trasa. Za 400 metrů to zatoč doprava. Tam si máš dozadu. Háčko. Tady jsou prototypy na háčku. Na háčku jsou prototypy. A radši tu kameru už vypnu a schovám. Prostě je to velký areál, no. No, takže já jsem složený, šlo to rychle. Což bylo na pohodu. No a jedu teďka naložit. Tam už jste se mnou taky byli, už jsem tam některé to video předešle, nevím které číslo, tak to jsme tam byli taky. To je řeč. Prostě už jsme tam byli, no, hotovo. Takže tam nevím, jestli budu, tam není co natáčet. Ale za chvíli přidržte jako víc. Tak se uvidí, co bude dál. Takhle se zamotat. Ach jo. Ale je to 100krát lepší než Mladé Boleslavi tady. Tady je to fakt fofr. Jako píšou recenze, že třeba čekají 4-5 hodin, jo, jako... Nevím, asi jsem měl štěstí na dobrou šichtu, no. Paní byla nějaká rozjařená tam, nevím, jestli si něco šlehla, nebo si nedala nějaké houbičky. Ale jo, dobrý. Ale neviděl jsem, připadalo mě to, že tam se asi auta nemontovaly. Tam mám za to, že se vyrábí motory a převodovky. Nevím, já jsem byl aspoň v té zadní části, jo, v té přední části nevím, ale viděl jsem tam všude, jako je to všechno v halách, venku není nic, tam byli venku akorát
v kontejneru naházené bloky motorů a obaly převodovek a tady tohle, ale mám za to, že tady se dělají jenom motory, převodovky a agregáty, jestli nápravy, nevím. No, já mám naloženo, jdu dát sprchu teďka a pomalu jedeme zpátky. Tady je kávovar. Tak. Sprška. Sprška bude, voda bude asi studená. No, hotovo. A já teďka poletím zpátky směrem na Amiens. Dneska by mě měli koně odeslat koberce, co jsem si nechal na zakázku udělat. Tak jsem zvědav. Koberce, ještě závěsy. A nějaké detaily možná ještě uděláme. Tak nic, pánové. Možná ještě něco natočím, jestli bude někde něco zajímavého, ale poletím teďka po dálnici, takže jedeme domů, ne? Tak třeba jet plný kotel. Takže přátelé, já se s vámi rozloučím, ono už nic zajímavého nebylo. Rozloučím se krásným východem slunce. Omlouvám se za to čelní okno, ale už jsem ho umýval 3krát pěnou a člověk projede a nějakým hejnem a je to hned plné, jak nevím co. No a já jsem měl jet Lucemburskou a Francii teďka po neděli, ale asi pojedu, ale jiným autem. Jak to tak vypadá. Zase z lobby AD Blue, tak nevím, jestli vstřikovač, nebo znova modul, nebo přicpané. Jo. To jede jenom 92. Nebo přicpaného něco, ale nevím, musí se na to podívat. Uvidím, jestli dneska budou v práci na myčce, tak to musím nechat umýt. Tak nic, no. Lidi, mějte se krásně, hezký zbytek neděle a čus.